Miloš Hubáček, Boj o Filipíny, část 26. Exploze na Monkey Pointu označovala konec japonského odporu na Koregidoru. V 16 hodin 26. února parašutisté dosáhli východního cípu ostrova. Zbývalo jen vyčistit od posledních skupinek Japonců jeskyně v pobřežních útesech. 2. března generál Hall prohlásil koregirskou operaci za skončenou. Američané měli včetně ztrát při vzdušném výsadku 215 padlých a nezvěstných a 790 zraněných. Na ostrově bylo během dvou týdenních bojů napočítáno asi 4,5 tisíce zabitých Japonců. Dalších asi 200 jich zahynulo při pokusech z ostrova odplavat a 500 zůstalo zasypáno v podzemních tunelech a uzavřených jeskyní. Z celé více než pětitisícové japonské posádky bojující na Koregidoru padlo do zajetí jen 19 mužů. 2. března provedl inspekci ostrova generál McArthur, doprovázen několika důstojníky svého předválečného štábu, mezi něž náležel i jeho současný náčelník štábu generál poručík Sutherland, a zpravodajský důstojník generálmajor Vilaugby. Předstoupil plukovník George Jones, velitel 53. Pět výsadkové plukovní bojové skupiny, která měla lvý podíl na dobití ostrova a hlásil: Pane, předávám vám pevnost Koregidor. MacArthur s pohnutím sledoval, jak na stožár stoupá americká vlajka. <coughs> V době, kdy divize 14. armádního sboru útočili na Manilu, jeho 40. pěší divize sváděla těžké boje s jednotkami skupiny Kembu generálmajora Cukady, souseděnými v prostoru Zambaleského pohoří severovýchodně od Manily. Velitel 6. armády generálporučí Krieger divizi uložil zatačit skupinu Kembu do hor, aby nebyla schopna ohrozit čerstvě obsazené letiště Clarkfield a pravý bok 14. sboru. Tento úkol divize v podstatě splnila do 20. února. Generál major Cukada ztratil na 10 tisíc mužů a situace zbývajících 20 tisíc se den za dnem zhoršovala. Zásoby všeho druhu se rapidně tenčily, klesla morálka a pro Cukadu bylo stále obtížnější udržet spojení se vzdálenějšími jednotkami. Operace vedené šestou armádou proti skupině Kembu po 20. únoru měly už převážně charakter vyčišťovacích akcí a protože hlavní síly 14. sboru byly zaměstnány v oblasti Manily, konečná likvidace Cukadova uskupení připadla 11. armádnímu sboru, pod jehož kontrolu 40. divize přešla. 23. února 40. divize zahájila novou ofenzívu a 2. března jí vystřídala 43. pěší divize. V rámci přesunů prováděných velitelem 6. armády generálporučíkem Kriegerem podle vývoje situace na celé ostrovní frontě po deseti dnech nahradila dva pluky 43. divize, 38. pěší divize, která se krok za krokem probojovávala do centrální části Zambaleského pohoří. 6. dubna se již stala situace skupiny Kembu natolik kritickou, že generál major Cukada nařídil její rozptýlení a další boj měl být veden způsobem samostatně operujících partizánských oddílů. Část Japonců se snažila uniknout na západní pobřeží ostrova. Někteří se pokoušeli probít horami na sever, ale na všech stranách se setkávali s hlídkujícími americkými jednotkami. Do 3. května, kdy 38. divize předala starost o likvidaci zbytků skupiny Kembu 6. pěší divizi, usmrtila na 8 000 Japonsů, sama přitom měla asi 100 padlých a na 500 zraněných. Jednotky 6. divize zůstaly v oblasti Zambaleského pohoří až do konce června, pak se znovu vrátila část 38. divize ale jejím úkolem už byla jen hlídková služba a drobné šarvátky s malými skupinkami Japonců snaží se uniknout. Když válka skončila, z 30 tisícové skupiny Kembu zůstalo naživu asi 1500 zubožených vojáků. Zatímco 11. zbor ofenzivou proti skupině Kembu zabezpečoval západní stanu zátoky, štáb 6. armády obrátil pozornost ke skupinám Šobu a Šimbu. Dvěma největším uskupením japonských vojsk na Luzon. Od počátku bojů o Luzon si byl generál Polčích Krieger dobře vědom toho, že nebude mít dostatek sil, aby mohl současně a koordinovaně vést útok proti všem oblastem sousedění hlavních sil nepřítele. Za této situace, protože skupina Šobu, které osobně velel velitel 14. japonské armády generál Yamashita, byla nejmocnější, byl Krieger nucen zaměřit se zpočátku na skupinu Shimbu generál poručíka Yokoyami, neboť ta představovala bezprostřední hrozbu strategicky nejvýznamnější oblasti na Luzonu, oblasti Manily a Manilské zátoky. Alespoň omezenou ofenzivu proti skupině Šimbu bylo třeba zahájit co nejdříve, už z toho důvodu, že v prostoru, který kontrolovala, se nacházely hlavní zdroje pitné vody pro Malinu. Přehrady Vava a Ipo. Jen nádrž Ipo za normální situace zajišťovala Manile přes 30 její spotřeby čerstvé vody. Krieger proto nařídil veliteli 14. sboru generálmajoru Griswoldovi zahájit 20. února silami 6. Pě pěší divize, tři dny předtím byla převedena ze sestavy prvního sboru a druhé brigády první mechanizované divize postup na severovýchod od Manily a přehrady vzdálené 17 km od města obsadit. Štáv 6. armády však se dopustil chyby v odhadu sil, které na tomto směru generál poručík Jokojama rozmístil. Odhadoval je na nejvýš na 20 000 mužů ve skutečnosti jich bylo víc než 30 tisíc. <kly> Navíc měli Japonci opět na své straně výhodu členitého horského terénu. Vápencové hřebeny byly proděravěné nespočetnými přírodními jeskyněmi a tunely všech velikostí. Systém japonské obrany byl založen právě na síti těchto jeskyní, z nichž mnohé ještě Jokojamovi vojáci upravili, a vytvořili v nich skutečné pevnosti. Jedno takové hluboko ve skále se nacházející monstrum mělo 32 samostatných vchodů. Vchody byly obloženy pytly s pískem nebo záterasy z kamenů a maskovány. Všechny přístupy k jednotlivým obraným pozicím chránili kulomety, které ve většině případů mohly vést vzájemně se podporující palbu. silovstvo bylo též u v jeskyních, a japonští dělostřelci vysunovali děla jen na dobu, dostačující k vypálení několika granátů. Poté je rychle stahovali do úkryt. Nebylo divu, že za těchto podmínek se postup útočících američanů dal počítat jen na desítky, na nejvýš na stovky metrů denně. Ani silná letecká a dělostřelecká podpora nedokázala situaci radikálně změnit nepřátelské obrané postavení mohl vyřadit jen přímý zásah chodu do jeskyně pumou nebo těžkým granátem, což se ovšem zdařilo jenom málo kdy. A tak pěchotě nezbývalo, než se nesmírně pracně a pomalu prodírat od jednoho ohniska odporu k druhému a likvidovat je náložemi výbušnin a plamenomety. 7. března dorazila na linii fronty první brigáda první mechanizované divize. Po jejím příchodu se generál Major Griswold, nespokojen s dosavadním temem postupu, rozhodl zahájit útok všemi silami, jež měl k dispozici. V záloze ponechal jen jediný prapor. Během několika dnů úrputných bojů se američanům podařilo podstatným způsobem japonskou obranou linii prolomit a generál poručíky Yokoyama, aby zvrátil nepříznivý situace, Nařídil široce založený protiútok. <kly> Velitel skupiny Šimbu však zopakoval většinu chyb, kterými se vyznačovaly japonské taktické operace v průběhu celé války. Naplánoval sérii komplikovaných manévrů, vyžadujících dokonalou koordinaci a to v terénu, který takovou koordinaci znemožňoval už svým charakterem. Ani dělostřelectvo, které měl k dispozici, nebylo dostatečně silné a už vůbec nevhodně rozmístěné k tomu, aby náležitě podpořilo protiútok. Navíc neměl Jokoama pod kontrolou přísunové komunikace. Ty byly vystaveny neustálým náletům spojeneckého letectva. Musel též použít i druhořadé a nedostatečně vycvičené jednotky, a všechny tyto faktory dohromady činili jeho záměr od počátku na nejvýš riskantní. Japonský protiútok začal 12. března a zúčastnilo se jej sedm pěších praporů. Generál Yokoyama měl navíc smůlu, že ho zahájil právě v den, na který generál Griswold naplánoval nový útok 6. divize. Americké letectvo a dělostřelectvo připravující cestu 6. divizi zničilo nebo přinutilo stáhnout se do úkrytů podstatnou část dělostřelectva, na jehož podporu japonské prapory spoléhaly. Kromě toho bylo narušeno spojení mezi japonskými jednotkami, vyřazeno několik velitelských stanovišť a znemožněno soustředění čtyř praporů na východzí linii. Výsledkem bylo, že protiútok skupiny Šimbu krachoval dřív, než skutečně začal. Celá rozvrácené Japon... japonské řady se rozptýlili v kopcovitém terénu, velitelé ztratili kontrolu nad svými muži a přerušilo se spojení. Celou situaci nejlépe ilustruje fakt, že americká šestá divize vůbec nezjistila, že je nebo že měla být objektem nepřátelského protiútoku. Po této zkušenosti se generál poručík Jokojama musel smířit s trpkou pravdou. Jeho vojska nejsou schopna efektivní útočné akce. Jediné, co mohou učinit, je zadržování nepřátelského postupu a prodlužování obraných bojů. 15. března generál Krieger do hodnosti generála byl povýšen 5. března po dobití Manily, pověřil 14. zbor obsazením jižní části Luzonu a další odpovědnost za likvidaci hlavních sil skupiny Šimbu převzal 11. zbor generál majora Hola. Po celou dobu bojů o Luzon Krieger pružně podle potřeby přeskupoval síly 6. armády a učinil to i nyní v souvislosti s novými úkoly 11. a 14. sboru. Zboru, generálmajoru Hallovi podřídil 6. a 43. divizi, generálmajoru Griswoldovi ponechal první mechanizovanou divizi, a 43. divizi nahradil v sestavě jeho zboru 11. výsadkovou divizí a 158. plukovním uskupením. 11. zbor zahájil hlavní nápor na východ 19. března. Po týdnu těžkých bojů sice rozdrtil levé křídlo skupiny Šimbu, ale to zdaleka neznamenalo konec úporné obrany japonských vojsk na středním úseku a na pravém křídle, této části ostrovní fronty. Jokojamovi vojáci bojovali do posledního dechu a i v sebezoufalejších situacích se odmítali vzdát. Postup obou divizí 11. sboru, zdolávajících úpornou obranu, byl pomalý a provázen citelnými ztrátami. 30. dubna musel generál Krieger zcela vyčerpanou 6. divizi, která bojovala téměř bez přestávky od vylodění 2. ledna, nahradit 38. divizí. Už v polovině dubna začala být v hlavním filipínském městě kritická situace v zásobování vodou. Vyvstalo vážné nebezpečí epidemii. Generál MacArthur naléhal na rychlé obsazení hlavních vodních rezervoárů představovaných oběma přehradami, které se stále ještě nacházely v prostoru ovládaném skupinou Šimbu. Ale přes veškerou snahu Nebyla 40. divize, bojující bok po boku s průkem filipínských bojovníků hnutí odporu, 100 obsadit přehradu i podřív než 17. května. Přehrady Vava dosáhly jednotky 38. divize 28. května, až poté, co přisunuté buldozery prorazily cestu a střední tanky a polopásová obrněná vozidla podpořila útočící pěchotu. Bylo velkým úspěchem 11. sboru, že získal obě přehrady nepoškozené, neboť Japonci měli připravenu jejich destrukci, a jen díky překvapivým přepadům, provedeným za aktivní účastí filipinských partizánů, se je podařilo zachránit. Do konce měsíce května 11. sbor zničil čtyři nejsilnější bojová uskupení skupiny Šimbu a současně ve spolupráci s jednotkami 14. sboru zdecimoval páté hlavní uskupení chránící její levý bok před útokem z Bykolského poloostrova a z východního pobřeží Luzonu. Po těchto úderech přestala skupina Šimbu existovat jako efektivní bojeschopná síla a musel to nakonec uznat i generál poručík Jokojama. 27. května nařídil všeobecný ústup do hornaté východní části ostrova. Yokoyama měl stále ještě, sice ve střední části Luzumu, téměř 26 tisíc mužů, což byla polovina z původního počtu 50 tisíc, ale nejlépe vycvičené a vyzbrojené jednotky už byly zničeny a jen asi 13 tisíc vojáků zůstával v organizovaných útvarech. Z dalších 13 tisíc jich asi 5 tisíc bylo nemocných a zraněných a zbývajících 8 tisíc se rozpadlo do malých skupin, nad nimiž nemělo Jokojamovo velitelství žádnou kontrolu a jejich hlavní úsilí se soustředovalo na obstarání potravy a na pokusy vymanit se z obklíčení a dosáhnout severního luzonu. To, co zbylo po 31. květnu ze skupiny Šimbu, decimoval především hlad a nedostatek léků. Jokojamovi se totiž před začátkem bojů o Luzon nepodařilo přemístit z Manily podstatnější množství zásob a navíc jeho jednotky byly ještě před sklízní rýžových polí vytlačeny z úrodného údolí na břehu Laguny de Bay, čímž přišli o poslední možnosti získání potravin. Například jedno z jeho hlavních uskupení, kterému velel generál major Kobayashi, mohlo koncem května poskytnout vojákům jen 60 gramů rýže denně. Většina vojáků se živila kořínky, trávou, kůrou ze stromu a tím, co našli v opuštěných zahradách. O měsíc později, na konci června, <köhem> již byla situace Jokojamových vojsk doslova zoufalá. I do té doby organizované jednotky se rozpadaly a jedinou snahou jejich vojáků bylo opatřit si něco k jídlu. Během června na jednoho vojáka padlého v boji Připadali tři zemřelý hladem nebo na nemoci, a na začátku července byl poměr 1 ku 10. Ke kontrole zbytků. Ke kontrole zbytků kdy si silných uskupení skupiny Šimbu už spojeneckému volení stačili až do konce války jen dva pěší pluky a asi 10 000 filipínských partizánů. Po kapitulaci Japonska se vzdalo 6 300 jokojamových vojáků. Což spolu s asi 200 tisíc, s dvou tisíci zajatými do září 1945, byli jediní, kteří přežili z původních 50 tisíc. Generál Krieger nečekal na zničení hlavních sil skupiny Šimbu souseděných ve střední části Luzonu, dokonce ani na obsazení přehrad Vava a Ipo, a v polovině března nařídil 14. sboru zahájit postup do jižní části ostrova. Dokud totiž Japonci ovládali poloostrovy Bikol a Batangas, kontrolovali i průliv San Bernardino mezi Bikolem a ostrovem Samar a průliv Verde Island mezi Batangasem a ostrovem Mindoro. Konvoje spojeneckých lodí, vyplouvajících z Lajeckého zálivu, k Lingajenskému zálivu nebo k Manilské zátoce, museli vážit dlouhou cestu s surigalským průlivem. Mindanajským a Suluským mořem. Mnohem kratší trasa však vedla průlivem San Bernardino, Simbojanským mořem a průlivem Verde Island. Jižní část Luzonu náležela do operačního prostoru skupiny Šimbu a generál Yokoyama pověřil její obrazou svaz Fuji v čele s plukovníkem Fuji Fujisigem. Svaz Fuji čítal asi 13 000 mužů, a jejich prvořadým úkolem nebylo chránit důležité průlivy, ale zabránit spojeneckým vojskům, aby postupem z jihovýchodu kolem východního pobřeží laguny Debai vpadla do boku hlavním silám skupiny Šimbu. Generál Poručík Yokoyama od počátku ponechával plukovníkovi Fujisigemu značnou taktickou volnost. Po 1. březnu, kdy spojení mezi velitelstvím Šimbu a svazem Fuji bylo postupem 14. sboru přerušeno, byl Fujisige už úplně svým vlastním pánem. 19. března zahájili první mechanizovaná a 11. výsadková divize útok od břehu jezera Tal a po měsíčních bojích dosáhli pobřeží Lamonské zátoky, čímž odřízli poloostrov Bikol od ostatních částí ostrova. 27. dubna po dvou dnech dělostřelecké přípravy, zajišťované sedmi prapory dělostřelstva, vyrazili dva pluky prvního mechani první mechanizované divize spolu s asi tisíci filipínskými partizány proti poslední souvislé linii obrany svazu Fuji. Po třech dnech ji prolomili a plukovník Fujisige ustoupil se zbytky svých vojsk do hornaté oblasti nacházející se zhruba v polovině cesty mezi jezerem Tal a Lamonskou zátokou. Tam zůstal s asi dvouma tisíci vojáky ukryt až do konce války. O neprostupnosti džunglí pokrytých horských řebenů na Luzonu a stejná situace byla prakticky na všech filipínských ostrovech. Nejlépe svědčí fakt, že Fujisik skupina nebyla za celou tu dobu objevena ani hlídkami spojeneckých vojsk, ani filipínskými partizány. Až po japonské kapitulaci se stoupil plukovník se svými muži z hor a vzdal se. Život si však nezachránil. Byl postaven před spojenecký tribunál a odsouzen k smrti za zločiny spáchané vojáky, kterým velel. Po ovládnutí poloostrova Batangas zbývalo jednotkám 14. sboru dokončit osvobozování Bykolského poloostrova. Už 1. dubna 158. plukovní bojová skupina provedla z moře výsadek na jeho jihovýchodním pobřeží u města Legaspi. Japonský odpor byl zanedbatelný a přestože postupující američané objevili značné množství připravených obraných postavení, byla většinou obsazena jednotkami podřadné kvality, především příslušníky pracovních oddílů a uprchlíky z Lajet a Samaru. K likvidaci nejsilnějších ohnisek nepřátelského odporu podstatně přispěla palba děl spojeneckých bojových lodí křižujících blízkosti pobřeží. Po zajištění severní strany průlivu San Bernardino pokračovala 158. plukovní bojová skupina poloostrovem na severozápad a už 2. května se setkala s předsunutými oddíly první mechanizované divize postupujícími jí v 16. května hlásil velitel 158. plukovní bojové skupiny brigádní generál McNaider, veliteli 14. sboru, že poloostrov Bikol je obsazen. Operace na severním Luzonu Zatímco 11. a 14. sbor obsazovali Mandelskou zátoku, Batán, Koregidor a jižní část Luzonu, první zbor sváděl na severu boje s nejpočetnějším uskupením japonských vojsk, s obranou skupinou Shobu, které osobně velel velitel japonské 14. armády generál Yamashita. První zbor sice již začátkem února 1945 dosáhl postavení, ze kterých bylo možno útok dál rozvíjet, ale s přihlédnutím k celkové situaci, především vzhledem k nutnosti zabezpečit oblast Mandelské zátoky, byl velitel americké 6. armády generál Krieger nucen ofenzivu proti skupině Šobu po řadu týdnů odkládat. Byl si totiž dobře vědom toho, že se čtyřmi divizemi 6., 25., 32. a 43., které v tu dobu tvořily první zbor, by to byla akce nadměru riskantní, neboť Jamaši tam měl severní části Luzonu 152 tisíc dobře vyzbrojených vojáků a připravený systém obrany. Svoje hlavní síly japonský velitel soustředil k ochraně přístupových cest vedoucích do Kagiánského údolí a k městu Baguju, kde se nacházelo velitelství skupiny Šobu, velitelství 4. 14. armády a kam se stáhla i filipínská kolaborantská vláda, v čele s prezidentem Jose Laurolem. Strategická koncepce vrchního velitele v jeho západním Tichomoří, generála MacArthura, nebyla vždy v souladu s koncepcí generála Kriegera, a MacArthur svými rozhodnutími nejednou přivedl velitele 6. armády do situace, kdy musel improvizovat a měnit své plány, což mimo jiné vedlo k častému přeskupování sil 6. armády a k organizačním změnám. Pro byla na Luzonu klíčovou oblastí Mandelská zátoka a jejímu rychlému ovládnutí bylo nutno přizpůsobit řízení bojové činnosti na všech ostatních úsecích ostrovní fronty. Stejně tak MacArthur pokládal za nezbytné ještě před skončením bojů o Luzon začít s osvobozováním dalších filipínských ostrovů. To byly hlavní důvody, proč Krieger dlouho nemohl zahájit ofenzívu, proti Jamašitově skupině Šobu. Nebyl z to sousedit pro ní dostatečné síly. Už v polovině února 1945 MacArthur Kriegerovi sdělil, že 41. pěší divize, původně připravená k odeslání na Luzon, bude předisponována k americké 8. armádě, operující v jižních Filipínách, že z Luzonu bude koncem února stažena 40. divize, a též ji dostane 8. armáda, stejně jako všechny jednotky 24. divize, zatím nasazené na Luzon. A že 6. a, a 43. divizi a 158. plukovní bojovou skupinu 1. sboru bude třeba odeslat k podpoře 11. a 14. sboru, které v té době bojovaly ve střední části ostrova. Krieger si však uvědomoval, že i když zatím nemá v prostoru severního Luzunu prostředky k široce zalzené ofenzivě, tak prvního sboru na japonské pozice severně a východně od Lingajenského zálivu nesmí ustat, neboť jen tak bylo možno ochránit před nečekaním napadením levý bok 14. sboru. Proto, když se 10. února vylodila v Lingenském zálivu 33. divize, posílil jí první sbor. Ve druhé polovině února měl tedy velitel prvního sboru, generál major Hall, po všech změnách k dispozici 25., 32. a 33. pěší divizi a jednotky filipínského hnutí odporu. Podle Kriegerova rozhodnutí měly 25. a 32. divize postupovat na severý k městu Rambang, pardon, Bambang, bráně do Kagianského údolí a 33. divize přímo na sever k Baguju. 33. divize vyrazila k Baguju třemi proudy, ale postup byl nesmírně obtížný a pomalý. Americké ženýní jednotky musely v řadě případů prorážet v neprostupném terénu nové cesty a Japonci se urputně bránili z výhodně umístěných a vzájemně se podporujících pájemních postavení opacených dělostřelectvem a kulometrů. Až 26. března, když přibyl na tento úsek fronty první pluk 37. divize, a zejména po 19. dubnu, kdy byly z oblasti Manily přemístěny na sever i zbývající části 37. divize, se podařilo japonskou obranou linii prolomit. Japonci zatlačovaní na severovýchod začali Bagujo opouštět. Postupně se jich z města stáhlo na deset tisíc a generál Yamashita se svým štábem přemístil do města Bambang. Po rozprášení zadních sledů ustupujících japonských vojsk vkročili 26. dubna vojáci 33. a 37. divize do Bagua. 33. divize poté strávila měsíc v likvidaci izolovaných nepřátelských opěrných bodů a 37. divize se začala přesunovat k podpoře 25. divize bojující na přístupek ke Kagajanskému údolí. Kagajanské údolí, jež bylo klíčovou zásobárnou potravin pro celou skupinu šobu, je široké asi 65 km a táhne se od města Apary na severním pobřeží Luzonu 350 kilometrů na jih k městu Bambang. Na východní straně je odděluje od Tichého oceánu pohoří Sierra Madre a na západě je ohraničováno pohořím Cordillera Central. Z jihu vedou do Kagajanského údolí dva strategické průmy, průsmyky – Balecký a salaxký. Ještě před spojeneckým vyloděním na Luzonu nařídil generál Yamashita 105. pěší divizi, přesunout se do prostoru průsmyků a Japonci se na jejich obranu dokonale připravili. V jeskyních vyhloubených husté, por, hustě porostlých úbočích horských řebenů naschromáždili dostatečnou zásobu munice a všech nerovností terénu mistrovsky využili k obraným účelu. Na začátku února útočili na jižní přístupy do Kagianského údolí 32., 25. a 6. divize prvního sboru. Od počátku stála před nejobtížnějším úkolem šestá divize, postupující na pravé straně fronty zboru k silně opevněnému městu Muñoz, jimž procházela strategicky důležitá silnice číslo 5, pokračující k městu San Jose a k Baleckému průsmiku. Obranou Muñozu Jamašita pověřil druhou tankovou divizi a v blízkosti San Jose rozmístil desátou pěší divizi. Šestá divize byla přinucena svádět o muňost tvrdé boje. Ani nálety spojeneckého letectva nedokázaly zničit palemná postavení nepřátelských děl, navíc Japonci část svých tanků zakopali, ze země vyčinovali pouze jejich věže z kulomety a 47 mm děly a zlikvidovat takovou pevnostku bylo možno pouze přímým zásahem letecké pumy nebo dělostřeleckého granátu. Významným způsobem přispěla k prolomení japonské obrany na směru Muñoz San Jose 25. divize, jejíž jednotky obchvatem přetěly silnici mezi oběma městy a 4. února dobly San Jose. Bohužel nedokázali zabránit tomu, aby Japonci včas neodvezli z města dál na sever velké množství válečného materiálu, který tam přepravili z Manily. Po týdnu bojů padl 7. února i Muñoz. Japonská druhá tanková divize ztratila 180 ze svých 220 tanků a téměř třetinu vojáků jako obrněná jednotka přestala existovat a po reorganizaci se účastnila dalších bojů již jen jako pěší divize o síle asi 4,5 tisíce mužů. Když 17. února před, převedl generál Krieger 6. divizi do sestavy 14. sboru, i její místo na levém křídle prvního sboru museli zaujmout jednotky 25. divize. Nicméně po krátké pauze zahájili další postup ze San Jose po silnici číslo 5 k Baleckému průsmiku, zatímco 32. divize postupovala po stezce Vila Verde k průsmiku Salakaské, Salaskas. Boje o oba průsmyky a zejména o Balecký byly pro spojenecká vojska z těch nejobtížnějších, kterými na Tichomorském válčišti prošla. Nedostatek pitné vody, vražedné vedro a vše zahalující oblaka prachu, zvedající se z vysušených cest, měnili každý den v peklo. Japonci pohrdající životem bojovali zuřivě o každou jeskyni a o každou pevnůstku, ze severu přisunovaly posily a i když 32. divize na svém směru dosáhla průsmyku Salackas již v polovině Dubna, teprve 27. května jej měla pevně pod kontrolou. 25. divize postupující po silnice číslo 5 na tom byla ještě hůř. Musela překonat ostré strmé útesy, hustým tropickým porostem pokryté řebeny a když ve druhé polovině Dubna přišly silné deště, které zaplavily i za normálních podmínek těžko průjezdné stezky, přísun munice a zásob se téměř zastavil. Velitel divize generálmajor Charles Malins si vyžádal maximální podporu letectva a od konce dubna do poloviny května vzlétalo denně v průměru 80 letounů, které zasypávaly japonská postavení pumami, na palmem a palbou palubních zbraní. Ale až 13. května 25. divize pronikla baleckým průsmykem. Poté se v blízkosti města Santa Fe, kde se Vila Verde, procházející průsmykem Salaskan, napojuje na silnici číslo 5, spojila s jednotkami 32. divize. Před prvním armádním sborem bylo nyní město Bambang a pak Kagianské údolí. Obsazením obou průsmiků a postupem až v Santa Fe se dostávají operace americké 6. armády a jejího prvního sboru na severním Luzonu do nového závěrečného stadia. Nazrál čas využít průlom, při němž byly v podstatě zničeny japonská druhá tanková a desátá pěší divize k dalšímu rychlému postupu na sever do Kagajanského údolí. Koncem května 37. divize nahradila v prostoru Baleckého průsmiku 25. divizi, zatímco 33. divize rozšířila svůj operační sektor tak, aby vykryla i levé křídlo sboru, dosud představované 37. divizí. Po těchto přeskupeních 31. května 37. divize vyrazila pod silnice číslo 5 dál na sever. Tentokrát byl postup rychlý, neboť Japonci na tomto úseku fronty vyčerpali svou energii v úporných bojích o balecký průsmyk a jejich oslabená obrana se nyní pod rozhodným tlakem 37. divize hroutila. 6. června divize obsadila Bambang a 9. června město Bagabak, ležící asi 65 km severně od baleckého průsmyku. V Bagabagu se na silnici číslo 5 napojuje ze severozápadu další důležitá silnice číslo 4. Spojenecká vojska nyní mohla vedle postupu na sever k Agiánským údolím zamířit po silnici číslo 4 i na severozápad do nitra pohoří Cordillera Central a tím zabránit hlavním jamošitovým silám v úniku na východ. <těk> Po obsazení Bambangu totiž generál Yamashita přenesl svoje velitelství do Kianganu ve východní části pohoří Cordillera Central a v tomto prostoru také soustředil většinu sil skupiny Šobu. Ve srovnání s těžkými boji, které bylo třeba svádět v předchozích týdnech, byl nyní postup divizí prvního sboru nesrovnatelně snadnější. Jeden důvod. Vyčerpání části jamašitových vojsk při obraně vstupu do kagianského údolí byly zmíněn. Druhým a ve svých důsledcích daleko závažnějším bylo Jamašitovo rozhodnutí opustit Kagianské údolí a zaujmout konečná obraná postavení v komplexu pohoří Cordillera Central. Jeden z nejlepších japonských generálů si nedělal iluze, že by byl 100 spojenců v obsazení Kagianského údolí zabránit jeho již značně oslabená skupina šobu s tenčícími se zásobami a zejména bez naděje na jakoukoliv pomoc, by v otevřeném terénu vystavena náporu spojeneckých letounů a tanků rychle vykrvácela. Yamashita proto nařídil brzdit spojenecký postup do doby, než bude spolí v údolí, v údolí rýže a poté je vyklidit. Oblast Kianganu, kterou zvolil pro svá vojska jako poslední účest, útočiště, se vyznačovala ideálními podmínkami k vedení obraných bojů a zatím měli japonští vojáci dostatek munice pro kulomety, minomety a ruční zbraně. Jiná ovšem byla situace s léky. Od konce května byly jejich zásoby prakticky vyčerpány. Chybělo i oblečení a podle odhadu zásobovacích důstojníků Jamašitova štábu i potraviny mohly vystačit maximálně do poloviny září. Pak pokud nepadnou dřív pod palbou filipínských a amerických vojsk, čeká vojáky skupiny Šobu pomalá smrt hladem nebo následkem různých nemocí a zranění. 17. června 37. divize obnovila postup po silnici číslo 5 na sever a o dva dny později dostihla japonské jednotky, kterým se nepodařilo včat ustoupit do oblasti Kianganu. V pět dnů trvajících bojích bylo několik set Japonců pobyto a zbytek se stáhl do pohoří Sierra Madre, oddělujícího kagianské údolí od východního pobřeží Luzonu. Generál Krieger v obavě, že by část Jamašitových vojsk, ustupující před tlakem 37. divize, mohla využít severního pobřeží ostrova v prostoru města Apary k úniku, rozhodl o obsazení Apary leteckým výsadkem. Tady se velitel 6. armády a jeho štáb dopustili omylu, neboť Japonci vůbec nespoléhali na možnost uniknout z ostrova. Naopak, již několik týdnů se ze severní části Kagajanského údolí stahovali na jich ve snaze dosáhnout relativního bezpečí obrané zóny kolem Kianganu. Nicméně, 23. června Seskočil v blízkosti Apary posílený prapor 5.11. pluku 11. výsadkové divize. Ke svému velkému překvapení nebylo 1030 výsadkářů na zemi přivítáno japonskou palbou, ale vojáky speciální bojové skupiny 33. divize. Tato skupina pod velením majora Roberta Connollyho vyrazila 3. června na sever po silnici číslo 3. <kly> Lemující západní pobřeží Luzonu a ústící v Apary. 21. června vstoupil do Apary a tím samozřejmě ztratil plánovaný výsadek smyslu. Přestože byl Krieger včas informován, neodvolal jej a ani podrobné americké prameny neobjasňují dostatečně přesvědčivě důvod. Zatímco Konolího skupina držela Apary, Výsadkáři se vydali po silnici číslo 5 na jich stříc 37. divizi. 26. června s ní navázali kontakt a tímto dnem skončil organizovaný japonský odpor v Kagianském údolí. Poté se 37. divize, již generál Krieger podřídil jak Konolio skupinu, tak posílený výsadkový prapor, obrátila na východ k pohaří Sierra Madre. Kde se podle odhadu štábu 6. armády ukrylo nejméně 10 tisíc nepřátelských vojáků? Zatímco 37. divize obsazovala Kagianské údolí, ostatní divize 1. sboru zahájily operace proti poslednímu Jamašitovu obranému sektoru, nazvanému Kianganská kapsa. Útočné akce byly vedeny ze tří směrů. Posledníci číslo čtyři. Vyrazila z Bagabagu na severozápad 6. divize, znovu podřízená prvnímu sboru. Z oblasti Baguia se vydala po silnici číslo 11 na severovýchod ke Kakiagánské kapse 33. divize, a z města Cervantes na západním konci silnice číslo 4. Postupovali na východ stříc 6. divizi jednotky Filipínského hnutí odporu v síle 21 000 dobře vyzbrojených mužů, podporovaných dvěma prapory amerického polního dělostřelstva. Do 30. června se hlavní síly 6. divize přiblížily na vzdálenost 8 km od Kiangano. Mezitím se jeden proud 33. divize 27. června jižně od Kianganské kapsy spojil s kolonou 6. divize, vysanou k jejímu obchvatu z jihu. Na severní straně dokončovali obklíčení kiangenské kapsy filipínské jednotky. <těk> v době, kdy se kolem Jamašitovy poslední bašty stahovala smyčka, generál MacArthur provedl velkou reorganizaci svých vojsk. 14. armádnímu sboru podřídil 6., 32. a 37. divizi, prvnímu zboru, pak 38. divizi, to zase tu 11. zboru. Současně nařídil veliteli 14. zboru generál Maju Oskaru Griswoldovi přesunout se se štábem na severní Luzon a od 1. července převzít v tomto prostoru řízení dalších operací proti zbytkům japonských vojsk. K témuž datu MacArthur zbavil 6. armádu operační kontroly americko-filipínských vojsk na Luzonu a pověřili osmou armádu generál generálporučíka Roberta Eichelberga. Zreorganizovaný 14. sbor, který jako jediná součást 6. armády zůstal na Luzonu, přešel pod kontrolu 8. armády. K Uvolnění hlavních sil 6. armády od povinností na Filipínách měl Mek závažný důvod. Bylo třeba, aby její divize začaly s přípravou a výcvikem pro rozhodující operaci v Tichomoří útok na Japonsko. <kly> Podle odhadu štábu 6. armády nezůstalo koncem června 1945 na severním Luzonu víc než 23 000 japonských vojáků, dezorganizovaných a v podstatě už neschopných účinných obranných operací. Z nich, se mělo 12 000 nacházet v pohoří Cordelia Central a zbytek v pohoří Sierra Madre. Obdobný odhad značně podceňující síly nepřítele učinil i štáb 8. armády. Ve skutečnosti měl v tu dobu generál Yamashita na severním Luzonu ještě téměř 65 tisíc mužů, z nich 13 tisíc v Sierra Madre a 52 tisíc v prostoru Kinzakánské kapsy. I když organizace, kontrola a morálka těchto vojsk už zdaleka nebyly na žádoucí výši, v případě nutností byla stále schopna rozhodného odporu. Brzy se ukázalo, že jejich konečná likvidace bude daleko složitější a obtížnější záležitostí, než spojenecké štáby předpoklád. Operační plány postupu 14. sboru proti Ki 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 Kianganské kapse se lišili jen v detailech od plánu vypracovaných štábem prvního sboru. Rozhodující úloha opět připadla 6. divizi. 12. července její 63. pluk obsadil Kiangan, kde ukořistil značné množství materiálu a zásob, které Japonci nestačili evakuovat. Generál Yamashita se už 23. června, kdy, když začalo být jeho velitelství v Kianganu ohrožováno, Přesunul dál do hor do vesnice Yabangan. I odtud se stáhl na bezpečnější místo v den, kdy padl Kiangan. 20. července se podařilo spojeným americko-filipínským vojskům rozdělit Kianganskou kapsu na dvě části. Když však 6. divize postupovala z Kianganu dál na západ k údolí řeky Asin, kam ustoupil Jamašita se so svými zbývajícími bojeschopnými jednotkami, Vyčistěvací akce se změnily v tvrdé boje, vedené v nepřehledném horském terénu, jež si v ničem nezadali s tím, co zažila spojenecká vojska na Luzonu v minulých měsících a mnohokrát a na mnoha místech dříve. Japonci opět bránili každý metr až do posledního dechu a o fanatičnosti jejich obrany svědčí, že do 15. srpna, kdy byly válečné akce zastaveny, Šestá divize postoupila jen asi pět kilometrů za Kiangan. Je možno se jen dohadovat, po jakou dobu by ještě uskupení japonských vojsk, které měl Yamashita pod svou osobní kontrolou, dokázalo klást odpor. Podle poválečných výpovědí zejatých japonských důstojníků měl velitel japonské 14. armády v úmyslu bránit se až do vyčerpání zásob potravin, to jest asi do poloviny září a poté se hodlal s jednotkami, které budou schopny pokračovat v boji, stáhnout dál na severozápad, kde, jak doufal, se jim podaří nějaké potraviny opatřit. Vojáci, kteří se nebudou podílet na tomto pokusu o průlom, podniknou na všech úsecích fronty sebevražený protiútok, aby jej umožnili. Podle vyjádření Jamašitova náčelníka štábu generál poručítka Akerimutoa však byl Jamašita přesvědčen, že ať už se průlom podaří nebo ne, bude to v každém případě znamenat úplný rozpad jeho sil a v kruhu svých nejbližších podřízených se netajil tím, že je rozhodnut v jeho průběhu spách, spáchat harakery. Pro druhé hlavní uskupení japonských vojsk na Luzonu, které se stáhlo z Sierra Madre, se stala otázka pouhého fyzického přežití důležitější než pokračování v beznadějném boji. Americká 37. divize a po jistou dobu i jeden pluk 6. divize zatlačovali Japonce stále dál k východnímu pobřeží ostrova a do 15. srpna jich usmrtili kolem tisíce. Mnohem více japonských vojáků však za tu dobu zemřelo hladem. Zcela zničit skupinu šovů se spojencům do konce války nepodařilo. Po podepsání kapitulace se jich vzalo kolem 50 a půl tisíce. Z toho 40 000 obránců Kianganské kapsy. Americká 6. armáda, která nesla hlavní tíži bojů o Luzon, měla do 1. července 1945 8 297 padlých a nezvěstných a 29 557 raněných. 2 000 mužů ztratilo v souvislosti s Luzonskou operací Spojenecké námořnictvo. Veliteli japonské 14. armády, generálu Tomojukimu Yamashitovi třeba přiznat, že strategický záměr klást na Luzonu odpor co nejdéle a vázat co největší síly nepřítele se mu podařilo splnit. Ještě v posledních dnech války zaměstnávali zbytky skupiny Šobu tři posílené americké divize. Zaplacená cena však byla tvrdá. Celkového počtu asi 260 tisíc vojáků, se kterými Yamashita zahajoval boj o Luzon, Jich přežilo jen kolem šedesáti tisíc.